Vypadá to 7,55 start. Šekešvár 2025. Tak jdeme na to. Tak několik hejn, 3 hejna, 2. Tamhle máme trošku opožděný start. Ojej, to se teda pěkně pomlátili tam hoši. Pěkně se pomlátili. No nevím teda kam jdou, úplně na druhou stranu. Úplně na druhou stranu. Už je nevidím. Tak tady by měl být někde severozápad. Jo, někde k tomu poslednímu baráku. A tadyhle je odstartovaný, nastavený auto, tady je pěkně svíčka. A tadyhle je východ slunce. Tak.